Ha, ha, Mám tě, maskovaný bandito. Za záhadou prázdných prasátek stojíš ty. Spíš náš účet s aplikací pro děti. Zase vy? Naši klienti založí pro svoje děti účet a tam jim posílají kapesné. No a děti si tam můžou šetřit a mají i vlastní kartu. Prostě se učí, jak zacházet s penězi. A kam si teď budu chodit tajně půjčovat? Jako tam? Založte pro děti účet s dětskou verzí aplikace MyAir. Airbank i banku můžete mít rádi.